Poslouchejte mi, suchozemský krysy. Kapitánem tohle parníku jsem já, jasný? Ano, pane! Vojne Mercle, máte naleštěný CDčka? Chceš slyšet jen ty nejnovější pecky? Ano, pane! Seržante Vondro, dohlídete na kuchaře, aby nevychlastal ten rum pro hosty a nesežral celý pohoršení, ještě než to začne? Ano, pane! Hrubán, tomu říkáte uniforma? Jestli mi v tomhle přijdete na tu parádu, nechám vás hodit žralokům, jasný? Ano, pane!